jako komunisté a jsme rádi, že se zde nescházíme pouze jako komunisté, si ale uvědomujeme i kořeny celého tohoto stavu, které určitě můžeme vidět v událostech před čtvrtstoletím, které v souvislosti s porážkou socialismu ve střední a východní Evropě a s rozpadem Sovětského svazu skutečně přivodily to, že kdysi bohatá země, jako Ukrajina, byla země, která dokázala zajistit důstojný život a mírový život svým občanům, se proměnila ve zuboženou a vykradenou zem a dnes dokonce bojiště. Toto všechno si připomínáme a jasně zde vidíme, že je zde zřetelná linka mezi restaurací kapitalismu na Ukrajině a mezi fašismem. Prosince 2015 pěrský odvolací správní soud zamítl odvolání komunistické strany Ukrajiny ve věci práva účasti ve volbách a byl tak učiněn další krok nejen k omezení politických svobod, ale k případnému rozhodnutí o zákazu komunistické strany Ukrajiny. Současný ukrajinský režim se rozhodl soudní cestou v atmosféře strachu likvidovat politickou opozici bez ohledu na to, že tím porušuje jak ukrajinskou ústavu a zákony, tak i mezinárodní právo. Pomáhali jsme také organizovat pomoc pro komunisty z Doněckého komunistického svazu mládeže Ukrajiny v Doněcké oblasti. Světová federace demokratické mládeže, jejíž je komunistický svaz mládeže členem, opakovaně vyjadřovala podporu a solidaritu s komunistickými organizacemi na Ukrajině, které čelí represi. A to zejména Leninskému komunistickému svazu mládeže, který je rovněž členem federace. Již před zákazem komunisté čelí tvrdé represi. 15 jich muselo opustit svou hlas, desítky jich bylo zabito, další jsou pořešováni. Stovky lidí byly ve vězení, tisíce jich bylo stíháno. Členové a funkcionáři strany čelí útoku. Ten zákaz komunistické strany Ukrajiny nespadl z nebe vlastně při se samotným Majdanem z počátku lednu. A v únoru 2014 došlo k tomu, že komunisté byli perzekováni dokonce ve čtyřech oblastech na západě Ukrajiny, konkrétně v Poltavské, Ivano-Frankovské, Černovické a Ternopolské. V podstatě už v tom lednu během Majdanu byla zakázána z moci vlastně těch oblastních guberniálních vlád veškerá činnost opozice, tehdy tedy komunistické strany a strany regionu byla zakázána těchto oblastech. Takže opravdu ten celonárodní zákaz už přichází po nějaké předchozí perzekuci, která nebyla teda legální samozřejmě, ale prostě byla vynucena tehdejším násilným převratem. Zákaz účasti ukrajinských komunistů ve volbách je nehorázné pošlapávání politických svobod, demokracie a spravedlnosti. Vyvoláváním atmosféry strachu chce současný režim na Ukrajině umlčet opozici a omezit svobodu projevu. My, komunisté v České republice a další spoluobčané, protestujeme proti snahám o zákazu tamní komunistické strany. Protestujeme proti zákonům o dekomunizaci, které jsou v rozporu s mezinárodním právem, v rozporu s Všeobecnou deklarací lidských práv a s mezinárodními úmluvami.